Ahoj, já vás tady zase dneska všechny vítám. Mé jméno je Petr Broš a jsem zaměstnancem Geofyzikálního ústavu Akademie věd České republiky. A v rámci své práce se věnuju výzkumu sopečné činnosti napříč sluneční soustavou, a to převážně na povrchu Marsu. Dneska ta přednáška nebo to povídání je trošku jiný, protože vlastně nevidíte přímo to mě ani to, co budu tady dělat. Já bych vám totiž chtěl ukázat na počítači jeden program, se kterým si kdokoliv z vás může dneska večer nebo dneska odpoledne, až budete chtít, prolétnout nad povrchem Marsu a pustit se do jeho výzkumu, stejně tak, jako vlastně Mars já zkoumám ve své práci. Co nás tak dneska čeká? Dneska se totiž podíváme na to, jak můžete za pomocí aplikace Google Earth si vlastně procházet Mars. První, co musíte udělat, je to, že vejdete na stránku tadyhle, třeba na Google nebo na Seznam, kde jste zvyklí hledat, a napíšete Google Earth stáhnout. Jo? Když vám tohle to vyskočí, tak na tomhletom druhém linku, který já tady mám, těžko říct, na jaký pozici bude u vás, tak já když na tohle to kliknu, tak mi to tady nabízí, že si můžu ten program stáhnout. Když tohle to uděláte, stáhnete ho a nainstalujete, tak se vám pak objeví nová ikonka Google Earth, a tu když takhle otevřete, tak se vám otevře vlastně tenhle ten mapový nebo tenhle ten program, který vám umožňuje vlastně dělat víceméně to samé, jako děláte třeba s Google mapama. Tenhle ten program, vyjma toho, že můžete takhle cestovat nad povrchem celé naší planety, můžete se podívat vlastně po celém světě, tak ale má tady nahoře takovou lištičku. A pro nás, co je tady důležitý, tak je tohleto zatržítko. Vy totiž tady máte možnost přepnout nejenom se na noční oblohu nebo na měsíc, ale máte možnost si tady zapnout i povrch Marsu. Já to teďkom udělám a to, co se teďkom stane, tak vám to začne načítat vlastně, vám to teďkom načetlo povrch Marsu. Co teďko můžete dělat? Vy za pomocí myši vlastně můžete takhle jednoduše si celou planetou otáčet, můžete se na ní podívat třeba, jestli chcete do oblasti pólů, podívat se na ní ze všech možných stran, můžete se podívat, kam prostě chcete. To, co je pro nás důležité, je to, že máte tady v této nabídce, jak teď mám myš, tak tady máte několik vrstev, které si můžete libovolně přepínat. To, co teď vidíte, tak je vlastně mozaika satelitních obrázků, která vám ukazuje povrch Marsu tak, jak byste ho viděli, kdybyste k němu vlastně zavítali kosmickou sondou a dívali byste se na něj ve viditelné části spektra. Když se takhle podíváte, tak vlastně vidíte, že tady máme třeba nějaký velký útvar, na vrcholku má nějaký kráter, tadyhle jsou nějaké prasklinky a tady máme třeba nějaký impaktní kráter. Tady vidíte, že těch prasklin, ze kterých něco někam utíkalo, je vlastně docela velké množství. Jo, já když sválně takhle zase odjedu kousek dál, přejedu třeba semhle, tak si můžu prohlédnout, že tadyhle v té části máme obrovitánské množství prasklin, mám tady nějaký takovýhle díry, které se v těch prasklinách nějak táhnou. Tady najednou vidím, že ty praskliny mizí, mám tady hladký pláně. To, co já můžu udělat, je to, že se můžu takhle ještě mnohem víc přiblížit, ještě víc, a můžu se třeba podívat, proč tady najednou ty praskliny přechází tady do toho hladkého, jo? Můžu se takhle přiblížit a vidím, že tady mám nějakou starou kůru, která je rozpraskaná, a tadyhle mám něco takhle, co se tam vlastně, co tu kůru jakoby zalilo. Jo? A teď by mě zajímalo, dobře, a co to je? Pojďme to vyšetřit. Můžete vlastně se třeba snažit na těchto těch fotografiích takhle rozklíčovat to, co tady vidíte. Já když takhle odletím ještě dál, zase se vrátím kus a půjdu se podívat třeba semhle, tak tady naopak si můžete všimnout, že máme vlastně velké množství takovýchhle zvláštních kráterů. Tyhle ty krátery se nazývají jako impaktní krátery a vznikly vám tak, že vám na povrch Marsu něco nabouralo, něco do něj uhodilo, vyvrhlo to ten materiál a začalo vlastně ho takhle nějakým způsobem brázdit. To, co je na tomhletom programu skvělý, je to, že vy tady nevidíte pouze tu informaci, řekněme, takhle placatou, ale vy, když zmáčknete prostřední tlačítko na myši, začnete to s myší točit, tak vy se můžete i takhle vlastně podívat jakoby ze stran na ten povrch. A když si to přiblížím, tak si můžete všimnout, že ten povrch se mi tady začíná nějak vlastně jako měnit. Vám to ukazuje totiž ten povrch ve 3D.
Jo, vám to ukazuje i tu jeho reálnou takzvaně nadmořskou výšku. Můžete se prostě podívat, jak Mars a jeho povrch vypadá ve všech třech těch rozměrech. Navíc vám tenhle ten program umožňuje si jednu skvělou věc, a to je si právě přepnout v těchto těch jednotlivých vrstvách. Vy tadyhle z toho viditelného můžete přijít například do těch info, do takovéhle barevné mapičky. Já počkám, než se mi načte. A tahle ta barevná mapička mi teď ukazuje vlastně topografii Marsu. Co to znamená to slovo topografie? Ukazuje vám to členitost povrchu. Tahle ta červená mi ukazuje místa, kde, nebo červená až bílá mi ukazuje místa, kde jsou na povrchu, které jsou na povrchu Marsu nejvýše položený. A modrá neukazuje vodu, ale ukazuje mi místa, která jsou jako nejníž položený. Můžete si tak všimnout na první pohled, že Mars má dvě docela jako rozdílný polokoule. Jo? Zatímco ta jižní polokoule je tvořená převážně výšinami, kde se nachází velikánské množství různě velkých impaktních kráterů, což je to, co teď tady vidíte. Mimochodem, tohle to je jižní pól. Tak ta severní polokoule, kterou máme tady, tak ta je tvořená převážně nížinami. A to množství těch impaktních kráterů je tady mnohem menší. Všimněte si, tady jich je jenom pár a jsou docela malinkatý, když to již přejdeme takhle kousek semhle, tak tady jich je obrovitánský množství. Tohle to, co tady teď vidíte, vlastně ten přechod mezi tou nížinatou částí a tou vyšší částí, tak to se nazývá jako marsovská dichotomie a je to ta nejstarší útvar, který můžeme na povrchu Marsu vidět. Když byste se mě zeptali, proč tahle ta ostrá, nebo proč tahle ta hranice mezi tou severní a jižní polokoulí vznikla, tak já vám řeknu, že nevím. Neví to dneska nikdo, existuje na to spousta různých hypotéz. Jedna třeba říká, že když se podíváte takhle, tohle severní pól, teď se díváme na Mars vlastně ze shora, tak vlastně je hypotéza, že tady došlo třeba k velkému nárazu nějakého obrovitánského asteroidu, který tuhle tu velkou nížinu vytvořil, nebo těch nárazů bylo několik a vlastně vytvořili tyhle ty tři centra, jedno, druhý a třetí. Nicméně všechno tohle to jsou jenom jakoby hypotézy, o kterých nevíme, jestli jsou úplně správné. Když se podíváte pak tady třeba na jižní polokouli, tak tady vidíte tuhle tu obrovitánskou modrou skvrnu, což je Hellas Basin, obrovitánská impaktní pánev, která právě vznikla tak, že něco na povrch Marsu uhodilo. Když se podíváme tady do té obrovské impaktní pánve, tak co by vás tady mohlo zaujmout, tak je tahle ta část. Jo? Tady můžete vidět, že tu máme nějakou takovouhle jako silně počáranou horu a tady máme nějaký takovýhle hluboký kaňon. Já když to je zase přiblížím, tak teď se dostáváme na hranici rozlišení těch dat, které tady máme k dispozici. Tak já udělám to, že zase tady přepnu třeba do něčeho jiného, přepnu tady do jedných dat, které nám ukazují vlastně Mars v nepravých barvách, ale můžete si všimnout, že tady máme teď krásný pole, až se začnu přibližovat. Zase musíme chvilku počkat, než se to načte. Oni jsou to docela obrovitánský data, který si potřebujete vlastně stahovat teď. Tak si můžete všimnout, že tady na vrcholku máme nějaký obrovitánský kráter, ze kterého očivně tadyhle v těch částech je vidět, že něco vytékalo. A tady pak vidíme, že tady došlo k nějaký erozi, že část toho materiálu je vlastně zničena, odnesena, odtlačena dopryč. Co můžete doma udělat? Můžete si schválně zkusit s tímhle tím programem lítat nad nějakou částí Marsu a snažit se vymyslet to, jak tyhle ty zvláštní útvary vznikly. Já vám tady napovím, to, co tady vidíte, tak tohle to je vlastně obrovitánský kráter, který vzniknul sopečnou činností. A tadyhle v té části pak máme vlastně svahy té obrovitánské sopky, na jejíž vrcholku se ten kráter nachází, které byly něčím erodovány. To něco s největší pravděpodobností byla tekoucí voda, o čemž mimochodem svědčí třeba tyhle ty právě zvláštní údolí, které se na svazích tyhle ty obrovský prastarý sopky nachází. Můžete sledovat, jak to údolí takhle vlastně se mění. Tady dokonce dochází ke vzniku krásného meandru až na závěr. Pardon, musíme počkat, až se nám zase to dočte ty data.
Až na závěr to údolí postupně mizí pryč. Dneska se domníváme, že tohle to je vlastně obdoba říčního údolí, kdy v této části se na povrch vyvalilo obrovské množství vody z podzemí. Ona tekla do té obrovské deprese, která tady je, a tady najednou se to koryto začalo ztrácet. Jak si to vysvětlujeme? Vysvětlíme si to tak, že když tohleto koryto vlastně začalo vtékat do té deprese, tak se tady musel nacházet nějaké těleso kapalné vody. A když se vrátím na ten barevný snímek, tak si to vysvětlíme tak, že tady buď se nacházelo kapalné jezero, anebo se tam mohlo nacházet vlastně zamrznuté jezero, takže ta voda, která se vylila, natekla na ledovou čepičku, rozlila se tam a tím vlastně to koryto, je to vlastně stejné, jako když se vám prostě velká řeka vlévá do nějakého moře nebo oceánu. Kdybychom šli dál, tak čeho jste si určitě už všimli, když jsem tady tou koulí takhle točil, tak jsou tyhle ty bradavice, které se na povrchu Marsu nachází. Jo, tady vidíte tuhle tu obrovskou červenou vybouleninu a tady se nachází takhle 4, respektive 5 velikánských zdánlivých bradavic, který se tyčí na povrchu Marsu. A tahle ta bradavice, tahle je asi ta nejznámější, tohle je Olympus Mons, to je ta největší hora ve sluneční soustavě, kterou máte možnost právě si s tímhletím programem krásně takhle proskoumat, můžete se třeba takhle podívat na ty svahy té sopky, zase přepnu tady na tuhle tu hezkou mozaiku. Tady jenom vidíte, jak se takhle tyčí na ten okolní povrch, musíme chvilku počkat. Tak, dobrý. Máte možnost takhle si zacestovat a představit si, že se lezete na vrchol Olympus Mons. Na vrcholku můžete najít takovýhle zvláštní několikanásobný vlastně útvar, což je opět několikanásobná sopečná kaldera, což je zvláštní sopečný útvar, který vzniknul tak, že když vám dojde k sopečné erupci, tak vám pod povrchem zůstane trochu řekněme uvolněného prostoru, on to není úplně prázdný prostor, je tam menší tlak, takže vlastně ta váha hornin ze zhora může zatlačit, může se to celý zřítit do sebe a propadnout. Je to stejné, jako kdybyste zakopali něco do písku a pak jste měli možnost tuhle tu věc vytáhnout, tak ten písek ze strany, tak ten písek ze zhora se vlastně jakhle propadne do spod, jo? A takhle máte možnost se na Olympus Mons podívat. Co je pěkný, tak tenhle ten program, tadyhle v té části, jak mám teď myš, tak vám vždycky ukazuje i tu výšku, takže vy máte možnost zjistit, jak jsou jednotlivé věci na Marsu vysoký. A všimněte si, že když tady objíždím tou myší vrcholek toho kráteru, tak se dostávám na nějakou hodnotu 20 km. A když tady skočím ještě zpátky do této obrovské prohlubně, kterou jsme navštívili před chvilkou, což je nejhlubší místo na povrchu Marsu, tak naopak, tady nám to ukazuje minus 7, najdeme někde něco hlubšího. Jo, minus 7, 7,5 možná kilometrů tady někde. Jo, takže to převýšení Marsu je téměř vlastně jako 30 kilometrů. Tak. Co tenhle ten program ještě ale umí, tak je vlastně další věc. Vy se nemusíte dívat jenom tady na tu barevnou mapku, ale můžete si tady zapnout i takzvaně CTX mozaiku. A tohle to je mozaika, která je tvořená ze satelitních snímků, který mají rozlišení okolo 5 metrů na jeden zobrazovací bod. Co to znamená? Cokoliv, co je větší jak 20 metrů, tak je na těch snímcích vidět. Já když se tady podívám třeba do oblasti Ulysses Fosse a pojedu semhle takhle, tak na těch snímcích, až se mi to za chvilku načte, tak máte možnost tady zkoumat malinkatý sopky, který se tady nachází, tyhle ty zvláštní kůželovitý tělesa. Já když si tady vezmu metr a já si to změřím, tak třeba tahle ta sopka má na šířku řekněme nějaký 4 kilometry. Zase máte možnost si ji takhle v detailu prohlédnout, máte možnost se podívat takhle ze strany, jak vypadá vlastně ve 3D. Můžete se podívat, jak tady z ní takhle vytejkal nějaký ten materiál, který se pak rozléval dál a dál. A tohleto, tyhle ty snímky CTX, který teď vidíte, který mají to rozlišení 5 až 6 metrů na ten jeden zobrazovací bod, tak tohleto jsou právě snímky, se kterými já v práci třeba často pracuju, na základě kterých se snažím
pochopit to, co na povrchu Marsu vidím, a snažím se vymyslet, jak vlastně tyhle ty věci mohly vzniknout. A tadyhle se třeba tak díváme na pole malinkatých sopek, který jsem ve svém profesním životě mohl zkoumat. Mimochodem to, že se dneska jmenují Ulysses Calls, což tady vidíte napsáno, tak je vlastně díky mně a kolegovi z Německa. My jsme tyhle ty sopky takhle chtěli pojmenovat, protože si myslíme, jsou zajímavý. Nicméně my jsme se výzkumem dobrali k tomu, že právě na základě toho, že jsme zkoumali tyhle ty jednotlivé proudy, jejich tvar, velikost, kde jsou situovány, jak jsou poničeny a podobně, tak jsme se dobrali k tomu, že vlastně představují zvláštní druh sopek, který nazýváme jako sypané kužele, a vznikají tehdy, když je na povrch je vystřelovány vlastně jemnozrné úlomky magmatu během erupce, která dává vzniku pyroklastického materiálu. Ti z vás, co se dívali na moji minulou přednášku o sopkách, kdy jsme si dělali ten jednoduchý pokus s tou flaškou, do které jsme nalili trochu jaru a pak jsme tam nasypali cukr, tak vlastně tohle je ten samý mechanismus, že vám najednou to magma začne v hlubinách pěnit, trhat a vlastně vám to tu vystříkne na povrch a vytvoří to takovýhle věci. Co tady máte možnost, ale ještě dál, tak vy, když si tady rozkliknete další záložku, jo, tadyhle, jak je to Spacecraft Imagery, pardon, já nevím, jestli budete mít Google Earth v češtině nebo v angličtině, obě dvě možnosti se dají určitě stáhnout, já mám anglicky, tak tady máte možnost si takhle zapnout ještě tyhle ty snímky. A tady vám to totiž začne ukazovat konkrétně ty jednotlivé fotografie, ze kterých vlastně vypak, nebo který vy si můžete stáhnout a prohlížet. Já kdybych takhle na ní kliknul, tady na to ASU Data Page, tak se mi otevře nové okno, což teď doufám, že se povede a všichni to uvidíme. Tak, chvilku počkáme. Tak se mi tady bude otvírat nové okno, stále se nic neděje. Nevím, možná, pardon, ten stream, ne, už to vyskakuje. Je vidět, že ten stream nám to trochu blokuje. Tak pardon, já by nebudu zdržovat, nicméně, když bychom tomu dali čas a načetlo se to, tak tady máte možnost si ten jednotlivý snímek vlastně stáhnout a prohlídnout si ho ještě ve větším detailu. Co je ale zajímavější, nebo by mohl být pro vás zajímavější, když zmáčkne tato high-rise, tak tady se dostaneme k tomu, že vám to ukazuje ještě jedny fotografie. A to jsou ty nejlepší fotografie, které máme dneska k dispozici při výzkumu Marsu. Tohle to jsou totiž snímky, které mají rozlišení takzvaně 25 až 50 cm na ten zobrazovací bod. A tyhle ty snímky tak umožňují pozorovat objekty o velikosti, řekněme, jednoho až možná, jedno, nebo řekněme, jednoho až dvou metrů. To znamená, že kdyby teďkom nad váma byla tato družice s touhletou kamerou, kterou tady máme k dispozici a vyfotila by vás, tak vlastně byste byli, jak sedíte u počítače, snadno rozpoznatelní, byli byste tam dobře viditelní a mohli bychom vás, řekněme, zkoumat. Já ještě na ten jeden obrázek kliknu, bych vám ho ukázal, budu doufat, že se načte rychleji než ten předchozí. Tak tady to skutečně jede. Tak se vám otevře takováhle stránka, vy když tady kliknete na tenhle ten první proklik, tak máte možnost si ten snímek vlastně prohlídnout skutečně jako ve velikánském detailu. Kdybyste někdo chtěl, můžete si stahovat i ty takzvané syrový data, na kterých uvidíte jako ještě mnohem víc detailů, než vám ukážu teďkom, ale tady si může takhle podívat třeba, jo, na ty satelitní fotografie, které jsou pořizovány. Tady vidíte třeba malinkatý impactní kráter, tady další velikost těchto kráterů bude prostě jenom pár metrů. Takže vy na těchto těch fotografiích fakt můžete zažít ten pocit, jako byste kráčeli po povrchu Marsu. Co se tady stojí zmínit, všechny tyhle ty data jsou volně zdarma vlastně ke stažení. Takže kdybyste někdo si chtěl doma udělat výzkum nějakého kousku Marsu, tak všichni můžete. Za další, když byste na povrchu Marsu našli něco zajímavého, tak máte možnost o pořízení těchto dat přes jednu aplikaci požádat. A když si pak počkáte pár
týdnů až měsíců, než se na toto místo dostane ta sonda a bude volná kapacita, tak oni vám to místo třeba vyfotografují a pak můžete pokračovat ve svém výzkumu. To je přesně to, co vidíte tady, kdy vlastně tahle ta fotografie byla přesně pořízena kvůli tomu, že jsme s kolegou nás tyhle ty útvary zajímaly, tak jsme chtěli, aby tyhle ty snímky vznikly. Navíc ale tenhle ten program umí ještě další skvělou věc. Já schválně, když napíšete kuriozity, tak on vás vezme na místo, kde přistála tahle ta americká sonda a navíc vám ukáže i to, takhle nakresleně, jak její cesta vlastně pokračuje. Jo? Tenhle ten program vám takhle umožňuje přesně tadyhle. Tadyhle jsme přistáli. Je tam nějaký popisek. Tady pak máte vlastně jako možnost sledovat tu trasu, kudy to přesně jelo. A já jenom přemýšlím, jestli to je i tady u Curiosity, nebo možná ještě zkusíme na Spirit. Tohle je ta druhá sonda, já vám chci ukázat ještě jednu věc a přemýšlím, jestli... Jo, tahle, tady to bude hezčí ukázka, pardon. Tak, tadyhle máme místo, teda, kde jsme na povrchu Marsu přistáli s vozítkem Spirit. A když takhle vždycky kliknete, tak vám to nabízí, že se můžete podívat, jak by vypadala, nebo jak vypadá to místo vlastně ve 3D panorámatu. Takže vy máte možnost se takhle fakt přepnout jako přímo na povrch Marsu a podívat se, kde to vozítko přistál. Máte možnost si takhle přiblížit a třeba se podívat, jestli za tímhle tím kamenem na vás nečíhá nějaký marsovský ještírek. Tak, já tady vyskočím pryč a ještě si schválně třeba kouknem na... Tady jsem si všiml, že byla ještě další fotografie na okraji kráteru, což byl určitě moc krásná fotka. Že vy vlastně máte takhle ten snímek přesně orientovaný, můžete se jako do něj dát a teďkom se můžete takhle podívat, jak vypadá na vlastní oči to místo, kam to vozítko přijelo a který vlastně zkoumalo. Když se takhle otočíte dozadu, tak tady dokonce vidíte ty stopy. Dáme tomu chvilku zase, než se to načte. Pardon, ono jak to fakt ten počítač streamuje a současně má stahovat tyhle ty velký data, tak určitě to připojení k internetu úplně nezvládá to u mě doma. Ale tady vidět, jo, takhle krásně ty stopy, kudy to vozítko přijelo. Máte tady jako možnost se podívat na ty jednotlivé kameny, zavátý marsovským prachem. Tadyhle v dáli ta světlá skvrnka, to bude buď padák, nebo místo, kde vlastně ta sonda přistála. To už já se přiznám, přesně si nevybavím z toho snímku. Ale můžete takhle prostě zažívat to, co přesně zažívala ta sonda. Jo, a tady se takhle můžete podívat, jak vypadá třeba jeden z těch kráterů, jaký jsou tady obrovský píseční duny a nebo třeba si můžete podívat, jak tady jo, krásně ten kamen je prostě popraskaný a fakt si můžete užít geologii Marsu z první ruky. Tak ještě s vámi koukneme, jestli tady nenajdeme nějakou další takovou klíčovou fotografii. Jo. Tak ale tady ještě budeme mít panoráma. Když vlastně rover vyjel na vrcholek jedný z těch hor, nebo kopců, pardon, tam to nebyla úplně hora, ale byl to kopec. Zase chvilku počkáme. Tak a tady se může takhle rozhlídnout, jaký by to byl pocit, kdybyste měli možnost prostě vystoupat na vrcholek jednoho z těch kopců a odsud se podívat do okolí. Když byste měli štěstí a tyhle ty fotografie procházely, tak můžete najít i meteorit, protože jednomu z vozítků se vlastně meteorit na povrchu Marsu podařilo najít. Já takhle schválně koukám, jo, když můžete projíždět ty kameny, všechno, co tam je, můžete si fakt jako představovat, že jste na povrch Marsu zavítali. Tak jo, pojďme ale dál, zase takhle já se vrátím. Tadyhle můžete přesně vidět, že přímo do toho programu jsou promítnuty i ty jako extrémně detailní fotografie. Všimněte si, že oni zachytávají jenom takhle malinkatou část, proč to tak je, protože tyhle ty velice detailní fotografie vlastně jsou hodně velikánský
A my tak s touhletou kamerou můžeme zachytit jenom malou část povrchu Marsu. Jestli se nepletu, tak dneska máme tohleto rozlišení pro méně než 2% povrchu Marsu. Nicméně celý povrch Marsu je dneska pokrytý těma fotografiemi s rozlišením 5 až 6 metrů na pixel, což je tahle ten šedý dataset. Takže vy se můžete vlastně dneska podívat, jak vypadá Mars. A vlastně velice, velice podrobně a velice všude. Tak já s vámi ještě než to začneme končit, tak ještě takhle skočím do oblasti severního pólu nebo jižního pólu. A to z toho důvodu, že tady vlastně máte možnost na těchto těch snímcích třeba i spatřit vodní led, který se na povrchu Marsu nachází. Tohle to bílé, co se tam teď tady načítá, co v této části, to je totiž polární čepička, která je tvořená převážně vodním ledem. Můžete si tak kouknout, kde všude se nachází, jak se třeba rozšiřuje. Máte možnost dokonce tady často nacházet snímky, které vznikly v různý čas. Já přemýšlím, jestli tady dokonce funguje ta možnost. Ne, tady to není zrovna. A kdybyste si načítali ty jednotlivé snímky, tak si můžete si teda třeba najít snímek, který vznikl před 10 lety a ten, který vznikl dneska, můžete třeba porovnávat, jak moc se ten sníh nebo led na povrchu Marsu změnil, jestli se někde neobjevil nový impactní kráter a podobně. Tady s vámi třeba vidíte vlastně ledovou výplň jednoho impactního kráteru, který se na povrchu Marsu nachází a podobně. Tak, to je vlastně k tomuhle tomu programu. Řekl bych takhle ve zkratce všechno. Já bych byl strašně rád, když byste našli chvilku, když vás to jako zaujme, tenhle ten program si stáhněte a sválně si zkuste takhle nad povrchem Marsu proletět a podívat se, co tady všechno můžete najít. Určitě objevíte třeba tyhle ty obrovitánský kaniony, které vlastně ukazují, že skrze ně něco teklo. Můžete najít třeba tadyhle v té části obrovské množství malých kuželovitých těles. Můžete najít třeba na fotkách vyfocený prachový ďábly, můžete najít rozsáhlé oblasti zničení marzotřesením nebo zemětřeseními, které jsou prostě popraskané vlastně nějakými zlomy. Tady to je krásně vidět, nebo třeba tadyhle, jo, všechno tohle to muselo prostě vzniknout, takže se nám nahromadilo nějaké napětí. Můžete si všimnout těch malinkatých teček, který zase o něčem vypovídají. A když byste chtěli, tak je vlastně jako úplně super teď si tenhle ten program nainstalovat, běžte se proletět nad povrchem Marsem, koukněte se, co všechno se tam dá objevit. No a dneska v odpoledne v 16:00 si pak můžeme udělat vlastně druhý stream, ve kterém já vám třeba zkusím vysvětlit to, co jste na těch fotografiích viděli. Takže teď je ideální, zkuste něco si prozkoumat, vyfuťte obrazovku, pošlete tu fotku a napište nám třeba svůj nápad, co na té fotografii vidíte, co si myslíte, že tam je, a pak s váma to zkusím projít a můžeme si říct, jestli to tak je nebo není. A vždycky zkuste napsat, co vás k tomu vedlo. Třeba, když bych já jako chci udělat příklad, tak bych vzal tuhle tu zvláštní věc. Teď bych si to vyfotil, abych já pak byl schopný zjistit, o čem se bavíme, na co zrovna vy koukáte. A zkuste vymyslet, jak třeba tahle ta protažená oblast vznikla. Jo? Nebo si najděte nějaký jiný útvar, který vám bude připadat zvláštní, a pojďme si prostě třeba tahle ta bradavice a pojďme si říct, zkuste vymyslet nějaký vysvětlení a pak v 16:00 si můžeme říct, jak to vlastně bylo a jak to je. Tak jo, já moc krát děkuju za pozornost. Doufám, že s tímhle tím programem strávíte spoustu času a že z celé řady z vás pak vyrostou výzkumníci Marsu, protože až tam jednou poletíme, tak vlastně fakt jako potřebujeme hodně znát a hodně vědět, jak to tam vypadá, aby se nestalo, že naši astronauti nebo astronautky přistanou někde, kde to pro ně může být třeba i nebezpečný. Tak jo, díky moc, mějte se hezky a zase někdy na viděnou. Ahoj!